Čechy a Morava. Týden národního zdraví stojí ve znamení zvýšeného boje proti tuberkulóze. V Čechách a na Moravě byla po vzoru říše zavedena povinnost hlásit případy tuberkulózy. Tím lze lépe než dříve bojovat proti zárodkům nemoci. Práce protituberkulózních stanic je mnohostranná. Nejbezpečněji se zjistí druh a rozsah onemocnění rentgenovým obrazem. Pokrok na tomto poli znamená rentgenový vůz, který bude sloužit k vyšetřování na celém území Čech a Moravy. Přinášíme snímky skupinového rentgenového vyšetřování v jedné pražské škole. Proces není samozřejmě nebezpečný. Jeho výhodou je, že lze zhotovit řady rentgenových obrazů zvlášť ohrožených skupin lidí, například žáků. Vyšetřovaný se doví, že je zcela zdráv nebo že byl zasažen tuberkulózou v prvním stádiu. Z velkého množství vyšetřených lze ihned vyřadit nemocné, kteří jsou nositeli nákazy, a umožnit jim léčení. Sociální péče a příbuzné organizace se starají také o to, aby i děti a mládež byla podrobena včasnému vyšetřování. Jsme ve skupinovém soláriu v Moravské Ostravě, kde se ozařují děti horským sluncem. Jak bylo znovu jasně konstatováno na posledním mezinárodním protituberkulózním kongresu v Berlíně, nelze úspěšně bojovat proti tuberkulóze jen v jedné zemi nebo v jedné společnosti. Tuberkulózu lze vždy vyléčit, je-li případ lehký, v pokročilých případech ji lze potřítit zvláštními zásahy. Každý jednotlivec přispívá k vymýcení této společenské metly tím, že se dá pravidelně jednou ročně vyšetřit. Tím podporuje boj, který se vede v nové Evropě zesílenými prostředky proti tuberkulóze.